Společenský život, péče o stavební fond a obraz vesnice, občanská vybavenost, inženýrské sítě a úspory energií, péče o veřejná prostranství a zeleň nebo připravované záměry. To vše se zohledňovalo v soutěži Vesnice roku. V rámci letošního 17. ročníku se tímto titulem pyšní obec Komňa. Do vesničky ve střední části Bílých Karpat se od slavnostního vyhlášení výsledků v Luhačovicích najednou sjeli vzácní hosté. Tamní obyvatelé v čele se starostou Karlem Navrátilem je v sále Sokolov přivítali také 6. října, kdy proběhlo slavnostní předávání cen. Když jsem pracoval na Městském národním výboře v té době Bojkovicích, tak jsem se tady podílel na celé řadě investičních akcí, takže mám tady spoustu přátel, kamarádů, známých a jsem velmi rád, že na Komni došla řada a že může takto toto výročí a toto ocenění si oslavit dneska. Víte, ona dneska se mnoho diskutuje o tom, co, kdo, jak získá z evropských fondů, nezíská, skoro jako by ti, co nemají nějaký realizovaný projekt z evropských fondů, jako by nežili. A tady je jasný důkaz, že o tom to není. Že samozřejmě je to o tom vzhledu té obci, o tom, jak se občané starají o své rodinné domky, o své chalupy, o své zahrady, o svá pole, jak se obec stará o chodníky, cestu, ale hlavně, jak ta obec spolu žije, jak kvalitně občané v té obci žijou. Hejtman Stanislav Mišák mimo jiné připomněl, že se nejedná o první úspěch. Vítězství se dočkali také Liptál nebo Lidečko. Ale také to byla Rusava, bylo to Osíčko, byla to Suchá Los. Takže 6x měl, jak se říká, naše vesnice na bedně, že dobře reprezentovali Zlínský kraj, tak to svědčí o tom, co já pořád říkám. U nás je krásně, i když je škaredě. Jihovýchodní cíp republiky poslední dobou často navštěvuje také ministr pro místní rozvoj. Ani on si nenechal ujít vyvrcholení soutěže Vesnice roku a předávání cen těm nejúspěšnějším obcím. Kromě Zlaté stuhy byla k dispozici i modrá za společenský život, bílá za činnost mládeže, oranžová za spolupráci se zemědělci a zelená za péči o zeleň. Za poslední 2 měsíce jsem ve Zlínském kraji už asi po 4. nebo po 5. Byl jsem samozřejmě v Luhačovicích. Na tom Zlínském kraji je vidět, že ta soutěž Vesnice roku se tady zakořenila a určitě to k tomu kraji přispívá.